Ahoj lidi, vítám vás u nového let's play ze hry Winter Games 2027, jsem chtěl říct, ne 2017. A je to simulace olympijských her zimních, jak jste si mohli všimnout, že tam padá sníh a všechno. A my ovšem budeme hrát kampaň, což je tady. A ještě bych zapomněl, je tu se mnou speciální host, byla se mnou i v prvním vlogu a je to Bogina. Čauky. Ona nebude hrát, ale bude jenom komentovat a koukat se na to. Kdybyste slyšeli v pozadí jakože film nějaký, tak Bobina se kouká ještě na Harryho Pottera, takže se ani nezlobte. Dáme si trénink, skoč úkol, orel, úkol, skoč do středního ze středního můstku, nezapomeň se dobře odrazit a zkus doskok pokud možno ustat a ne natlout si. Nahazovač, to je curling, ten ne. Aby byl tvůj nástup do biatlonu, taky ne. Asi to dáme, anebo akrobata. Ale lidi, my točíme olympijské hry kvůli tomu, že dneska se zahájily olympijské hry v Soči. Ano. A před chvíli skončil ceremoniál, takže teď točíme. Takže... Ano. Takže my si dáme toho akrobata a může být na to. Enter! Jak vidíte, tak tady jsou takový šedivo-modrý obrázky. A samozřejmě je to anglicky komentovaný, ale jsou tam český titulky. Start. Snaž se stisnout klávesu spacebar v okamžiku, kdy se oba body střednou uprostřed. Zatáčení. Zatáčíš pomocí kláves šipka vpravo, šipka vlevo. Zkušenější hráči se mohou pomocí klávesy spacebar přikročit a nabrat tak ještě větší rychlost. Pomocí klávesy D můžeš dělat také ostřejší zatáčky. Tak, můžeme jít na to. Hrajeme za Boginu, ale to samozřejmě nevadí, protože jsme stejně nejlepší. A pak si toho myslím, že dá i přejmenovat. Takže můžeme jít na to. A máme zrovna 98%, to se nám povedlo. A na ten první jsme netrefili. Jedeme nějak pomalu, tak zrychlíme. Zrychlíme takhle. Netrefili. Nevadí. Ježiš. Já jsem to vždycky jenom vzala rovně, já jsem to neprojížděla. Nevím, mě diskvalifikovat. Už jsme skoro u cíle, několik jsme jich netrefili, a to samozřejmě vadí, protože pak pojedeme takhle. Myslím, že je i druhý kolo. Dokonči se vám, aniž bys byl diskvalifikován. Dokončeno. Pojď, jsme dobrý. Jedenkrát, to nevím, co ty. Takže máme tuto splněno, asi musíme splnit všechny. Tak dáme teď tuto. Na tou horečku. To byla mama. Super. Takže je to vlastně úplně to stejný jako sjest, ale něco jiného. Se zatáčkou. Takže je to, startuje se stejně. Dál jsme jenom 80%, samozřejmě to nevadí. Musíme pozbírat tutity. Mince. Ano, správně, děkuji Bohu. Máme dvě, musíme pozbírat 20 nebo kolik. Jo. Jak vidíte, tak je to hodně rychlejší než tamto. A hlavně tam není takový to doleva, doprava, doleva, doprava, doleva, doprava, doprava. A tak dál a je to prostě takový to zatáčka, rovinka a tak dále. Máme jich 9 z 27. Takže
Teď jsme neprojeli bránu, bránku, bránku, bránu, nevím. A máme jich 12. Doufám, že budeme mít lepší čas. Když jsme nabešli 4 bránky. A ne, nevím, to jsem chtěla. A to najdem takhle prostřed zatáčku. Máme 16, 27, 17, mám během 10, 9, 8. Je, yeah. Sakra, někdo nám volá, to můj kutnem. Takže, promiňte lidi, bobináme to, co dělal na plochu a já jsem se mohl orientovat, takže jsem to střihnul a jsme zpátky. Mezitím jsme se vybourali, jak jsem si tak všiml, a můžeme jít dál, snad. Mám jich 20, ještě 7. 1, 2, 4, zaštěvka dobrá. A už jsme skoro u konce, to je poslední. A to jsme asi nesplnili. A to si nemoc? Jo, tak jo, splnili. Pozbírané mince 24, čas 11, 111 sekund. To nevadí. A úkol jsme splnili, takže jsme dobrý. Teď budeme dávat něco jiného. Akrobat. Nahazovač. Akrobat. Dáme si orla. Orla, orla. Tak, orla. A pokusím se ten biatlon dát až někdy na konec. Co na ty? This is Tom Davids again. Happy, ladies and gentlemen. To jsou skoky na lyžích. A tady si můžete kouknout na návod. Nájezd. Skok začíná s tisnutím klávesy mezerní. Během nájezdu je důležité pomocí kláves šipka vpravo, šipka vlevo. Nebo myši udržovat rovnováhu. Odraz. Těsně před bílou značkou a na samém konci mu stiskni mezerník nebo klikni levým myšítkem. Let. Bezprostředně po odrazu roztáhni lyže do takzvaného Včka. Uděláš to pomocí klávesy dolů nebo rychlým pohybem myši k sobě. Nebo třeba takhle. No, to asi nejde. Musíme po povrchu. Doskok. Pomocí kláves levo a pravo. Nebo myši udržují během letu rovnováhu před doskokem, nezapomeň složit lyže nahoru. Nebo rychlým pohybem myši od sebe. Doskočíš pomocí klávesy mezerník nebo levého myšítka doskok. Doskok musíš načasovat tak, aby ho provedl těsně před tím, než se dva bílé ukazatele opět setkají. Poznámka. Roztažení a složení lyží během letu si musíš ohlídat jen na střední nebo těžkou obtížnost. Takže doufám, že jsme to pochopili a můžeme na to. Už tady jsme to, skočili jsme 81,55 metrů a úkol jsme splnili, takže teď jdem na curling, nahazovač a pak půjdem na biatlon. This is Tom David speaking. I wish you a very warm welcome on behalf of the whole team. Teď to můžeme skočit. Míření. Zaměření slouží klávesa levo pravo. Síla hodu. Sílu hodu kamene určuje klávesa mezerník. Čím déle ji podržíš, tím více síly do hodu vložíš. Délka hodu je na herní obrazovce vyznačená a vyvržený kámen by měl dojet až do odpovídající cílové pozice. To vše bez jakýkoliv zásahů. Hod. Pomocí kláves levo můžeš dodat vrženému kameni určitou faleš. Čištění. Pokud budeš před kamenem zametat klávesa X, mezerní doletí dále, tím však zároveň snížíš efekt a účinnost případné falše. Tak, můžeme na to.
A dva kontrolova, ne. A dva kontrolova, ne. Tak. Tak jsem byl tak slov. Doufám, že, já doufám, že jste to tam do klouže, ale jak to tak vypadá, tak aspoň na modrou by se to mohlo doklouzat. A jak to tak vypadá, tak i na červenou. Jo, máme to na červený, teď přespaneme. Netop. A máme to na červený. Takže 146x2. 292 bodů máme. Pokračovat. Takže jsme prohráli a musíme to zkusit znovu. Já vím, jak se to dělá. Takže vám pošleme. To přestávám pustit a stůj. Takže já teď přímo na prostředek. No ne přímo, ale máme to dokončený a to je samozřejmě dobře. A teď jdeme na biathlon, což je moje nejméně oblíbená ta disciplína. A teď jdeme na biathlon. Musíme dát nejlepší, musíš vyrazit kupředu přesně v okamžiku, kdy zazní povel ke startu. Dobře. Ne, ty nevíš se, biatlon. To je to, jak to nevíš, na výšké, efektivní. Tak, já ti nechám druhou obtížně tak. Takže jsme tady sami, jak to vidíme. Myslím. Musíme jet rychle. Já to zkazil nebo co? To je sprinta. Aby byl tvůj nástup do závodu biatlonu co nejlepší, musíš vyrazit kupředu přesně v okamžiku, kdy zazní povel ke startu. Já znovu, to mi asi nepůjde, člověče. 3, 2, 1. Zase ne. Nevadí. Si to přesněm. Zrychluješ pomocí klávesy mezerní. Zatáčíš klávesami levo a pravo. Levý ukazatel představuje tvé aktuální nasazení úsilí. Úsilí, bílý normální nasazení, červený maximální nasazení, potřebovaná tvou celkovou výdrž. Zelený bod na ukazateli, pokud borec zvýší své nasazení, může sprintovat. Pravý ukazatel, modrý. Celkovou výdrž je nejlepší si využít na začátku a na konci závodu. Pozor, míra úsilí se a čase opět doplní, ale výdrž, to jsou tvé celkové síly, které se již během závodu nedoplní. Při jízdě z kopce, já nevím, se může přikrčit klávesa D a ušetřit tak energii. Třeba mížíš pomocí kláves levá, pravá, nahoru, dolů, nebo pomocí myši. Doporučujeme myš, je to snažší. Pozor, čím bude tvůj borec vyčerpanější, tím hůř se mu bude mířit a střívat. Pomocí klávesy S nebo pravého myšítka může na chvíli zadržet dech a omezit tak třas. Ale pozor, stojí to hodně energie. Může to zkusit. To nám asi bude trvat dlouho.
To nejde. To musíme dát. Já fakt nevím, co máme dělat. A to nevadí, my to uděláme, protože jsme mladší. Aby byl tvůj nástup do závodu biatlon co nejlepší, musíš vyrazit přesně v okamžiku, když zazní povel ke startu. Ježiš, já nevím. To prostě musíme dát. Já fakt už nevím lidi, když tak to necháme do druhého videa, do druhého dílu jsem chtěl říct a... Zase smůla, dáme to aspoň ještě třikrát a pak se na to vykašlu. Čtu. Dotočit sjezd, jde, zaměřit, ne, střelit, zdržit, jde. Ček. Nemačky na pekle, musí takhle. Smůla, smůla, smůla. Bohně na to zkusí, ale nevím, jak to dopadne. O, to ty nejde normálně, já jsem jde přijde. Ne, ale že jo, buči, a měl jsem výborný start. Tak jak ti to nebudu? Nejde to tři. No. Dokončeno, konečně. Tam je to, ještě. Jo. Jo? Vidíte? Úplně jo. Já můžu. Tak máme otevřenýho velkýho šefa. Ten si tam nejde. Snaž se dosáhnout nejlepšího přesně ze všech. Pamatuj, základem úspěchu je start. Soně. Co je? Soně. Co to tam bylo? Sanku. Něco jako Bogá, která je to. Počáteční start. Jak na ukazatel energie dosáhne maxima, těsně klávesu na zadní. Řízení. Zatažíš pomocí kláves do šipka doleva, šipka doprava. Snaž se jet tak, aby se nedotýkal okrajů dráhy. V rámci možnosti se snad držet modré, ideální stopy. Start na zemi, zatáčíme šipu doprava doleva. No. A co mám dělat teď? To bude dotáčet. Jenom? No a to je výrobky.
Za chvilku bude v cíli. Myslím, že tuto je poslední zatačka, no poslední. Myslím, že to chci si dělat, že teda pamatuju, tak jak musíme. Jo, a tady je konec. Už ani nic chtěl. No já ne. Sně. A ještě mám 15 sekund, to je lepší. Ještě jednou. No tak jo, děkuji. Já mám držet takhle tu šipku nahoru, aby se mi to... Co? Ale to, dej ten mezerník, až to bude někde tady nahoře. Jo. Teď. Nemůžu si na ty stěny. Zatáčet to chvíli. Nezatáčím. Držíš tu šipku? Jo, dopředu? No. Jo. Zase se půjde. My se mluváme, že nic neříkám, ale já se na to soustředím. Já tež. A jak jste mohli slyšet od Alena, od na videu dobyvatel, co jsem tím pen, tak on na konci říkal, že se na mým kanálu budou být menší dny, tak ještě uvidíme. Tak teď si k tomu posadí profesionál. Já znovu. Ano, známe. Dáme co nejlepší start. Aspoň 95. Pak 85, ano. To je tu zatáčku nemohu rád, jak to tam bylo světelně určovat takovouhle, protože tam vůbec nic nevím. Absolutně nic. No zatáčka. Už jsme skoro v cíli, tuto je předposlední zatáčka. A snad to dáme. Snad jo. Na minutu, 2 sekundy, no, 3. Ale jestli budeme mít ztrátu, tak to dám znova, lepší. Asi to máme. No. Asi jo.
Nula. Ještě jednu sekundu. Ne. Na půl. Tak ještě 7 sekundů. Ježiš. Já 7, to je docela dobrý. Odrážíme se, odrážíme. Já si snad zapomněl vlastně koukat i na minimapu. Podle ideální stopy. Máme tady našeho ducha před sebou. A já se omlouvám, že mi zase někdo volá na... Píše teda na Skype. A já si to pak přečtu a řeknu mu, co jsem dělal. Ptáčky dole. Jsme těsně za ním, co bychom mohli dát. Teď jsme dali takový dobrý start. Jo, doháníme ho. Super, a to bychom měli mít, protože máme jednu sekundu, minutu a jednu sekundu, tak bychom to mohli mít, prosím, bože, prosím. A jestli bude zbývat 30 sekundy, to už se vám na to kašlu a přestanu se rozplému. Snad jo, smůla, půl sekundy. Tak, teď to musíme dát. Teď nebo nikdy. Budeme se snažit vybírat víc zatáčky. A půl sekundy to nejde. 90. No, to je málo. Tak a jdem. Máme ducha před sebou. To nevadí, protože my ho předženeme za chvilku snad. Super. Ježiš, zeď. Doufám, že se vám ten let's play bude líbit, ta série. Doufám, že jí budu točit tak, aby to vyšlo na konec olympiády. Asi tuto, až tuto uděláme, nebo jestli to uděláme vůbec, tak už to přestanu točit. No, přestanu točit jako vypnu nahrání a upravím to a dám to na YouTube. Takže to jsme nedali, protože máme... Ještě jde, počkat. Stejně jako předtím, úplně stejně jsme to měli. Takže to dáme znova. Takže jsme nejlepší a my to musíme prostě dát. 97. Teď to snad bude lepší, protože už jsme si tak natrénovali ty zatáčky. Takže tady bude teď doleva. Pěkně. A my jsme těsně za naším soupeřem. Do zatáčky, to bysme mohli dát, protože jsme těsně za ním. Je, a to je pěkně vyháníme. A my jsme těsně za ním, doufám, že už to máme. 10 třetín sekundy! Poslední tři pokusy a pak se na to někdy kašlu. Ježiš, co to je za lagy, proboha. Proboha na vení, tak, dobrý. Tak, a mám 95, což je o trochu ní, ale to snad nevadí. Snad to nevadí. Kdybychom měli rovnou stovku, tak už to nemáme dávno za sebou. Nemáme těsně před sebou.
Což asi nedáme, protože už nám ujíždí. I když mohli bychom to dát. Teď mi něco přišlo na Facebook. Šučka. Pácha, co se tím. Mohli dát minutu. Ale ne, ani dávali minutu. Ale minutu. Minutu 63, takže to nedáme. Smůla, zase 10 sekund, 10 sekundy. Tak poslední dva pokusy a půjdeme na to. Stovka! Přesně stovka. Přesně. Teď to hlavně pokakat na zatáčkách a tak dále. Takže jedem. Dvě supry. Tři, super. Čtyři, super. Teď nás to přijde začal přiblížet. Hezlík. A jsme, jak tak vidíme, tak jsme těsně vedle něj, teď kdybychom jsme nabourali, no, nabourali. Musím nejá říkat bůračka. A to bychom mohli jít, to bychom mohli jít. Minuta 1.47. No, 5 sekundy. 5. Tak poslední pokus, teď to musíme dát. My jsme to předtím pokojili na zatáčkách, teď musíme dát 100. 95, tak zase. Takže to nedáme, když tak to necháme do příštího dílu. Tak, super. Super, co jsme nenabourali. Teď už no. 4 super. Super. Jsme těsně za ním. A to dáme tak za minutu 3. Teď pokádám. Tak teď poslední pokus a končím. A teď jestli nedám stovku a jestli nedám to do minuty 92, takže to máme místo jistě prohraný. Teda museli bychom jít P. 100 000 km vojně, aby jsme to vyhráli. Už je před náma. Super. Super. Samozřejmě to vypadá dobře. No a teď jsme si zpomalili dost. Sakra. Takže ukončí disciplínu. A já. Děkuju, že jste se koukli na ten let's play. Na ten první díl let's play. První díl v sérii. První díl toho roku. A uvidíme se u dalšího dílu. Takže za první dávejte lajky, za druhý propagujte, sdílejte a tak dále. A za třetí komentujte a dávejte odběry. Takže uvidíme se u dalšího videa a čuste.